Já vás všechny vítám. Vítám vás na dnešním webináři a jsem moc rád, že jste tady se mnou. Vítám i třeba Jirku. Oba Jirky, protože jeden z Jirků, toho už jsem dlouho neviděl, Jirku investora tady z Trutnova, ale i druhý Jirku samozřejmě. Druhý Jirka mě rozesmál, tak jsem za to vděčný. Trošku jsem, jo, dobrý večer, spolek, ano. Trošku jsem se tady mračil, že jsem nestíhal si to dát do pořádku, tu prezentaci, tak nebo nestíhal prostě, víte, jak to je. Tak jsem se tady na tom mračil, Jirka mě napsala, ať se usmívám, tak se budu usmívat. Tak jsem rád, že mě takhle rozesmál na začátek. Takže já si tak trošku uděláme takový zahřívací kolečko, než se připojí další. Ještě jednou vás vítám. Vítám vás, kteří jste tady připojeni dneska, a vítám vás, kteří se díváte pravidelně ze záznamu, protože to nestíháte z různých důvodů, čemuž rozumím v tomhle období, v tomhle letním období hlavně. Máme taky jiné aktivity než třeba v zimě, když je všude tma a mrzne. Takže všemu rozumím, když je takovéhle teplo, úžasný teplo. Já jsem strávil úžasný víkend v teple ve vodě, nebo z toho tepla jsme se chladili prostě ve vodě, a bylo to moc hezký. Takže já bych prosil zpětnou vazbu, jestli je mě slyšet a jestli je mě vidět, a taky jestli je vidět prezentaci. Koukněte na to. Teď jsem to přepnul nebo přesunul na prezentaci. Takže vrátím se zpátky do chatu, jestli mi něco k tomu napíšete. Zatím ne, ale ano, výborně, Helenka, děkuji, děkuji vám, Helenko, vše OK. Takže můžeme se do toho pustit. Zkontroluji všechny čudliky, zkontroluji zařízení, jestli je všechno v pořádku. Pojďme na to. Dneska slibuji, že to nebude tak dlouhý, a většinou máme zvyku přetahovat, někdy hodně přetahovat. Víceméně dneska bych chtěl říct, že je taková situace, taková zajímavá situace. Já tomu třeba někdy říkám ticho nebo klid před bouří, ale není to úplně výstižný, protože ta bouře může v někom evokovat možná třeba nedobrý myšlenky. Mimochodem, dneska tady jsme tady v Krkonoších měli bouři, ale bylo to avizované na všech serverech, že tady třeba čtu omezení, narušení dopravy kvůli bouřím a další informace následují. Nicméně spadl pár kapek. No ne, tak spadl pár kapek, ale velmi rychle, ale velmi krátce taky. Takže uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet. Teplo je stále, já jsem si musel otevřít všechny okna, protože předtím jsem je zavřel, když avizovali tu bouři. A prostě teplo je veliký. Takže si užíváme tepla, možná, že si to zasloužíme, protože jsme se moc neohřáli zatím. A já jsem rád, že konečně taky můžeme si užívat léta a že se připravíme na prázdniny. Takže vy jste si mezi tím přečetli, kdo jsem, pokud je tam někdo, kdo mě nezná. Jmenuji se Milan Trčka, hlavně pro ty, co budou sledovat ze záznamu, protože tady vidím, že se známe. Jsem ve společnosti Skyward Community, tenkrát Sky Capital, od září 2016, od září 2018 jsem regionální kurátor pro Českou republiku a od února 2019 top expert. No, ostatní si ofotíte, mobil, e-mail a tak dále, Facebook.
Takže mimochodem, když mluvíme o Facebooku, využívejte Facebook. Facebook je obrovský nástroj, já se snažím to vždycky připomínat. Vždycky mluvím, nebo hodně mluvím o tom, že máte třeba i na stránkách různý landingy a různý nástroje, které můžete přeposílat, až to přepošlete ze svý kanceláře. Zrovna tak, jako když přepošlete ze svý kanceláře link na webinář, tak prostě pokud by se někdo vámi oslovený, někdo nový, řekněme potenciální investor, pokud by se zaregistroval, pokud by zainvestoval, tak už to je ve vaší partě, řeknu, ve vašem týmu. A vy z toho samozřejmě nějakým způsobem profitujete a ten profit máte taky na stránkách, tam to je, začíná to 15%, ale pokračuje to dál a dál. Takže já už to dořeknu, pokud tam někdo dá investici 100 000, tak je to 15 000 pro vás, když tam dá někdo investici větší, menší, tak prostě vždycky 15%. A potom ta další řada, pokud on to pošle dál, takže to znáte, pak je tam 7 a pak je tam 5% a jste odměňovaný až do 25. úrovně. Já to říkám proto, že i minule jsme mluvili o lendincích a o různých nástrojích. A takže to říkám proto, že ten Facebook, ještě se k tomu jednou vrátím, je obrovský nástroj. Díky tomu Facebooku prostě se naše technologie, naše myšlenky šíří světem. Vemte si, že já tam myslím, teď abych možná 4 000 přátel na Facebooku mám já, a já neříkám, že to má každý, tak a nechci vůbec teďka spekulovat o tom, proč to mám já, ale jsou lidi, kteří tam mají 1 000 přátel, jsou lidi, kteří tam mají 500 přátel, ale když každý z nás, každý z vás prostě pošle tuto myšlenku, ty informace o tom pošle dál, tak se to prostě krásně šíří. A jak jsem o tom mluvil minule, předminule, protože je to velmi zajímavé, budu o tom ještě mluvit, ještě myslím ke konci trošku se toho dotknu. Prostě nás bylo, když my jsme nějak, jakoby, když já jsem nastoupil do svých funkce, nebo prostě začal jsem pracovat jako regionální kurátor, tak nás investorů v České republice bylo něco přes 5 000 a dneska nás je 30 000, takže krásně, úžasně se to šíří a jak říkám, ještě se k tomu dostanu se k nějakým číslům. Takže pojďme dál. Budeme dneska mluvit o Ecofestu, o Expo 2020. Jak vidíte, je to Expo 2020, které se bude konat v roce 2021. Bude to velmi zajímavá akce a já vám k tomu potom něco řeknu, já vám to trošku přiblížím. No, začneme teda, já se ještě podívám, jestli všechno v pořádku, jestli nemám něco, chorašo, jestli mám něco v chatu, tak výborně. Takže pojďme na to. Pojďme se podívat, jak to vlastně začínalo. Vezmeme to tak jako stručně, teď nechci se stále vracet do minulosti, víte, že jsem několikrát mluvil o historii, třeba co týče financování a tak dále. Dneska budeme mluvit trošku o historii Ecofestu, to znamená veřejných prezentací naší technologie. Začalo to v podstatě v roce 2001, kdy pan Anatol Junický vybudoval první zkušební polygon. A tady vidíte, že v říjnu 2001 se zúčastnila nebo proběhla taková prezentace pro více osob, zainteresovaných osob, politiků a biznismenů, kteří se přišli podívat na to, co to vlastně Skyway je. A tenkrát ještě jsme neměli dopravní, nebo pan Junický neměl dopravní modul, takže upravil ZIL, těžký nákladní automobil, a vidíte, že ono to jezdí po těch strunných kolejnicích
a že dokonce se pod to pan Vinický dokázal postavit bez obav. No, potom následovala Marina Gorka, u těch se chvilku zdržíme, to znamená, no, potom následovala, já ještě to vezmu trošku oklikou, ne oklikou, ale zmíním se o Litvě, tu jsem si sem nedal, protože jsem nenašel obrázky, já někde mám nějaké obrázky, ale oni stejně nejsou tak jako úplně vypovídající, prostě v Litvě, když v Ozerech se stalo to, co se stalo, to, co jsem už mnohokrát prezentoval, že po vyjádření Vědecko-technické rady Ruské federace, v tom smyslu po písemném vyjádření, bylo to v podstatě jako doporučení pro implementaci, pro další rozvoj hlavně, Vědecko-technická rada doporučila další rozvoj, to znamená rozvoj dopravních modulů, a doporučila to k implementaci do ruského dopravního systému, nebo do dopravního systému Ruské federace. Potom se stalo něco velmi zajímavého, celý ten zkušební polygon, jako tady vidíte tady jenom části samozřejmě, tak celý ten zkušební polygon zmizel neznámo kam. V podstatě přes noc se úplně prostě zmizel. Pan Vinický mluvil potom o tom, že tam muselo přes tu jednu noc pracovat více než 100 vysoce odborně vzdělaných profesionálů, aby to dokázali prostě beze stopy rozebrat a aby to prostě zmizelo z povrchu planety. Vás určitě napadá, tady se prokázalo, kdo, co a jak, samozřejmě, že v tom musel mít jakoby musel být zainteresován některý z politiků, minimálně jeden, dva, tři. A samozřejmě prostě to tady cítit konkurencí. Ale nechme těch spekulací, jak říkám, tam se nic nepokázalo, neprokázalo. Naopak pan Junický se přestěhoval do Litvy, tam se stalo něco podobného, ještě než to začalo, než vůbec začal budovat. A tam už to byla firma Siemens, která zainteresovala minimálně dva politiky, mezi kterými byly litevské politiky, mezi kterými byly i litevská prezidentka. Dneska už to je známý fakt a pan Junický se prostě tak on prostě cítí povinnost obhajovat zájmy investorů, takže podal žalobu, ta žaloba už je víc než rok podaná, proběhlo první jednání proti státu Litva a víceméně, tak jak se vyjádřil několikrát náš právník, který nás tam zastupuje, tak ten spor je vyhraný. Nicméně stát Litva to prostě neustále odkládá, tak uvidíme, co bude dál. Takže to byl druhý pokus, který tady nemám. A třetí, no, on to nebyl třetí, pardon, celkem sedmý pokus, nebo sedmý začátek pana Anatolia Junického probíhal v Marina Gorce, tady vidíte mezi bodlákama, doslova začal budovat polygon, zkušební polygon, je to bývalý tankodrom, Pan Junický na to dostal zpočátku nájemní smlouvu, dneska už to je v našem vlastnictví, nějakých 34 hektarů. Tankový polygon, chci připomenout, je o tom, že prostě ta půda byla kontaminovaná, kam jste se podívali. Dokonce ještě na Ecofestu 2019, nedávno, pan Vinický mluvil o tom ve svém proslovu, že před několika týdny, než začal Ecofest, tak našli další nevybuchlou nálož prostě na území ekotechnoparku. No a tady vidíte, jak se to potom vyvíjelo dál. Vidíte tady už, jestli vidíte moji šipku, tak tady už jsou náznaky první kotevní stanice. Já teďka přejdu dál. Takže od dubna 2015 začalo budovat. Možná, že bych tady ještě prostě si neodpustím říct jednu zásadní věc.
To, co se mu stalo v Ozerech, a to, co se mu stalo v Litvě, kde dokonce v Litvě mu hrozilo, no prostě víceméně odcestoval velmi narychlo litevský stát, zablokoval všechny účty, to znamená finance investorů, a víceméně pana Mického zdiskreditoval natolik, že bylo velmi, velmi náročné pro něho se znovu rozhodnout, že bude pokračovat už po sedmé. Ale on měl za sebou prostě další epizody, minimálně při jedné mu šlo o život. Takže ono to pro jeho povahu, nebo na jeho povahu nebylo tak zlé, možná by se to dalo říct takhle. Takže takhle se to odvíjelo dál. Tady vidíte, jak se to tvořilo. No a už tady vidíme první Ecofest. Pardon, tohle to je ještě slavnostní otevření 0. kilometru, to bylo za účastí investorů. To byl vlastně takový jako 0. ročník Ecofestu 20. října 2015. Vidíte, že to se tady sešli, já znám dokonce některé tváře, poznávám, sešli jste se investoři. No a další, nebo první Ecofest jako takový, to znamená opravdu Ecofest, se odehrál 26. dubna 2016. Víte, že to bylo v dubnu, to znamená, nebylo tak úplně teplo. Já jsem se tohle Ecofestu ještě nezúčastnil, takže nemůžu o něm referovat tak úplně, ale bylo tam, jak vidíte, několik desítek, myslím, že něco malinko přes 100 investorů. Vidíte, jak to tam vypadá, trošku si to zafixujte, protože půjdeme dál a ty obrázky se budou měnit postupně. Tady vidíte Ecofest 2017, to už jsem se účastnil a já pak vám ukážu některé další obrázky, fotodokumentaci z naší návštěvy, to znamená delegace České republiky a o tom, jak to zhruba probíhalo. Takže tady už jsme mohli nastoupit do konkrétně Unibike, tady vidíte vlevo nahoře, už byla vybudována první elektrárna, to znamená fotovoltaické články a malá větrná turbína, tak, jak to na každé vypínací stanici může být. Já úmyslně mluvím o tom, že může být, protože, jak víte, v Emirátech nemusíme využívat ani větrnou turbínu, protože tam je toho slunce tolik, že stačí fotovoltaika, a zase to může být někde naopak. Takže to byl Ecofest 2017, já se k tomu ještě budu pak vracet, tady jenom takový shrnutí. Ecofest 2018, ten byl 8. září, tady už vidíte, že jsme se svezli, takže to byl vlastně první Ecofest, kde se veřejnost mohla svíst. Tady už bylo něco kolem 5000 investorů, když se vrátím zpátky, znovu řekl 2017, bylo někde něco málo přes 3000 investorů, kteří se zúčastnili. 2018 už nás bylo přes 5000 investorů. Tady vidíte uprostřed vpravo, už je tady Univind, zatím jenom na zemi. No ale nicméně to hlavní na Ecofestu 2018 bylo, že jsme se všichni svezli. Ta organizace byla úžasná, všichni jsme se svezli, někteří dokonce několikrát, takže to bylo prostě velmi, velmi, velmi přínosné, velmi slavnostní. Jsem za to moc vděčný. Ecofest 2019, tady už vidíte Univind zavěšený, už jezdil. Zvláštní to bylo také v tom, že jsme přivezli z každé země, jsme přivezli naši hlínu do ekobanky, kde pan Janický sleduje stav ornice v celé Evropě, ale oni mu tam nevozili hlínu jenom z Evropy, ale i z jiných kontinentů. On nám za to pak děkoval, ty fotky jsem sem nedal, ty už se sem nevešly. Další zajímavost byla ta, že už jsme tam viděli vysokorychlostní unibus.
Tady to je ten obrázek vlevo dole. No, takže velmi slavnostní událost, jak říkám. A pak se přesuneme na Ecofest 2020. Ten proběhl online, o tom jsem referoval na konci roku v některém webináři, takže se tady u toho nebudu zdržovat. Já bych tady chtěl teďka trošku přejet ještě nějaké data, nějaké fakta, takže velmi rychle. Červen 2015 byla podepsána nájemní smlouva na pozemek číslo 1594, 35,9 hektarů ve městě Marina Gorka v Minské oblasti, takže tím to začalo. Na území ekoparku ekotechnoparku začaly zemní práce, to bylo v srpnu 2015. S ohledem na založení první kotevní podpory byly zahájeny práce na výrobě inovativního bezpečnostního obvodového kontrolního systému. Dále následovalo 2016 instalace mezilehlé podpory nadjezdu městského vysokorychlostního systému osobní dopravy, pak následovala 2016 instalace inteligentní oplocení strun. Mimochodem ta zkušenost z OZER, tak jak jsem to na začátku o tom mluvil, tak víceméně přiměla pana Anatolie Mického, nebo inspirovala pana Anatolie Mického k tomu, že vymyslel systém inteligentní ochrany. To je systém, který, když to zkrátím, já na to mám celou prezentaci jednu, na tenhle systém inteligentní ochrany, takže bych tady mohl mluvit o tom hodně dlouho, ale když to shrnu, tak tím systémem prostě neprojede nákladní vůz, dokonce s tím plotem neprojede ani tank. Je to z předpjatých materiálů, je to zakotveno hluboko v zemi. Ten systém má i monitorovací zařízení. Kdo jste byl v Marina Gorce, tak jste viděl ty malé moduly, které tam jezdí nad tím plotem a monitorují okolí, prostě sledují, co se kde děje na všech stranách. To monitorací zařízení dokáže rozpoznat člověka, dokáže rozpoznat narušitele, dokáže rozpoznat prostě co nese v ruce, jestli to je člověk, který tam sbírá houby s malým nožíkem, a nebo jestli to je člověk, který má zbraň. Prostě to rozpozná a pokud dojde k napadení, tak ten systém sám bez lidské obsluhy je schopen toho narušitele, znova pokud narušitele, pokud dojde k napadení, tak je systém tak je schopen toho narušitele řekněme omráčit nebo prostě vyřadit. Potom teprve nastupuje osobní obsluha nebo lidský faktor a dělají si další opatření. Takže tohleto je instalace inteligentního oplocení, to bylo 2016, dokončení výstavby logistického uzlu v kombinaci s kotevní podpěrou, to bylo v dubnu 2016. No, já to tady nechci úplně všechno číst, slíbil jsem, že budu dneska krátké, se tady trošku ještě hlídám pes. Takže pojďme vybrat jenom to hlavní, vy jste si možná už něco přečetli. No, v lednu 2018 na úseku nákladní cesty byla dokončena instalace podpěr otočného úseku, to je taky velmi zajímavé, zahájena instalace vazníku, otočných prstenů a tak dále. Takže hodně slyšíme o tom, že my můžeme jezdit jenom rovně, ale to samozřejmě není pravda, my se prostě můžeme takhle otočit. Samozřejmě, že podle toho se tomu se vždycky přizpůsobí rychlost. Je tam nějaká ostředivá síla, nemůžeme tam jezdit 150 prostě na té otočce, ale i když prostě se na trase otáčíme, víte, že hnedka vedle Marina Gorky, já to tam možná budu mít, vzniká první komerční projekt a tam je ten, kde taky v jednom místě prostě do zatáčky, nebo je tam změna směru. Takže to prostě umíme.
Není to problém. No, máme tady ten Univind, o tom jsem mluvil, ten dorazil do Ekotechnoparku 2018 a 2019 Univind zahájil první zkoušky. Potom tady máme Unicar, to je taky zajímavé datum, 2019 v tropické verzi, který prostě z výroby, já za chvilku tu výrobu ukážu, mám tady jenom obrázek pro připomenutí, abych na to nezapomněl, že máme taky výrobu, výrobní kapacitu. Ve výrobě se vyrábí, vyrobí, jde to na testy do Marina Gorky a potom konkrétně tenhle ten Unicar, o kterém mluvím, potom cestuje do Spojených arabských emirátů a za chvilku uvidíme. A je umístěn v Šarže. Je to první trasa v Emirátu Šarže, která je v provozu. Tak. Takže dneska vypadá Ekotechnopark v Marina Gorce takhle. Já jenom si tady bliknu ještě jednou ten obrázek, jak to začínalo. Podívejte se, zkuste si to porovnat dneska takhle. Takže je to úžasné. Máme tam 7 tratí, nebo respektive 6, 7 se staví, 7 se buduje. Je tam ekodům, jak vidíte, jsou tam jezera, kde se vychytat ryby a tak dále a tak dále. Je to všechno, celá ta myšlenka je prostě o ekologii, je to o tom, tady vidíte 7 zkušebních tratí a můžeme si společně představit, jak vypadá zkušební polygon třeba pro certifikaci jiných dopravních prostředků. Nevím, jestli tam je tolik zelení, v žádném případě ne. Takže, jak jsem říkal, pro připomenutí výrobní kapacita v Minsku, to znamená, že jsme vystavili výrobní kapacitu, vidíte haly. A to celé vede k tomu, aby jsme certifikovali. První certifikační procesy proběhly, jak vidíte, 15.12.2017. Takže my potřebujeme nejenom bystrou hlavu, jako je pan Unický, který to všechno vymyslel, potřebujeme taky výrobní kapacitu, která to vyrobí a potřebujeme zkušební polygon, kde se to odzkouší a certifikuje. Takže to je velmi důležité si říct. No a pojďme se přemístit do Spojených arabských emirátů, to znamená do Emirátu Šarže. Tady vidíte inovační centrum Šarže, takhle bude vypadat. Tak, jak jsem vám ukazoval začátky v Marina Gorce a vlastně finální obrázek, který tak, jak to dneska vidíme, nebo tak, jak se můžeme zúčastnit. A teďka už to řeknu poprvé, a několikrát to ještě budu opakovat, můžeme v září letošního roku zúčastnit Eko festivalu v Marina Gorce, tam to všechno uvidíme, už hotové, tak přesně tak zanedlouho uvidíme všechno hotové ve Spojených arabských emirátech, konkrétně v Šarže. Dneska to vypadá takhle, víte, že poprvé se nám to tam rozjelo 26.10.2019, trošku přejedu rychleji ty obrázky. Vidíte, že se nám to tam zazelenalo, kdo jste tam byl s námi, nebo kdo jste tam byl třeba na dovolené, tak víte, že to je prostě poušť, že to je písek, obrovské teploty, že se tam skoro nedá chodit, protože přes podrážky vás ten písek prostě pálí. No a přes ty obrovské teploty, víte, že se to dá sázet ty rostliny jenom brzo na jaře, protože pak v letě už to nejde přes ty důsledku těch vysokých teplot. Nicméně tady vidíte, že už se nám to tam zelená na mnoha místech. To znamená, že jsme připraveni, tady vidíte ekodům, který bude sloužit jako, řekněme, přijímací kancelář, recepce a tak dále, ale hlavně jsou tam jednací sály nebo jednací místnosti, kde se v podstatě bude
budou podepisovat smlouvy. Můžeme si představit showroom. Showroom, když prostě zájemce sveze. Víte, že dneska už v tom našem Unicaru jezdí novináři, prostě je to už přístupný pro veřejnost, nebo řekněme pro odbornou veřejnost. Takže zájemce se v tom sveze, okoukne si to a tady může podepsat smlouvu. No a teďka už se pojďme přemístit. Slíbil jsem, že vám trošku přiblížím ty naše cesty do Marina Gorky na uplynulé festivaly. Já bych to chtěl dneska tak trošku jakoby odlehčit z tohohle pohledu, protože není jenom prostě řekněme honba za informacemi a tak dále, nemáme jenom není to jenom o práci, ale je to taky o úžasné náladě, úžasné atmosféře, úžasných setkáních. Prostě vidíte tady třeba vpravo dole, vidíte naši delegaci českou, když jsme přistáli v Minsku, když jsme se připravovali druhý den na to, že pojedeme do Marina Gorky. Ta Marina Gorka je zhruba 60 km. Předtím jsme ještě navštívili naše kanceláře, vidíte tady paní Naděždu, jak nás přivítala úžasně. Musím říct, že to nebyla hlášená návštěva. A já jsem se velmi obával, prostě není to jednoduché prostě vtrhnout někam do konstrukčních kanceláří, kde víceméně je to všechno prostě, řekněme, střeženo před konkurencí. No ale vidíte, jak se Naděžda usmívala, jak nás přijela, tak jsem za to moc vděčný. No, prožili jsme jiné příhody, byli jsme Naděžda nám vyjednala i návštěvu výrobního závodu, takže prostě bylo to úžasné. Tady vlevo nahoře, tady už odjíždíme autobusem do Marina Gorky, takže pojďme se podívat dál. Já musím říct, že tady to jsou fotky ze všech třech ročníků, kterých jsem se zúčastnil. Někde se mnou, nebo jednou se mnou byla manželka, taky tam občas uvidíte, dvakrát ne, ale vždycky nás byla úžasná parta, vždycky nás bylo dost investorů z České republiky. No tady vidíte záběry přímo už z Marina Gorky. Jo, ještě tady, u toho se chviličku zastavím, takhle vypadá příjezd do Marina Gorky, tohle to je socha, která v podstatě představuje, je to rekreační oblast Marina Gorka. No a tady vpravo už vidíte náš poutač, který upozorňuje na náš ekotechnopark. To tam bylo instalováno až v roce 2018, 2017 jsme ještě vůbec nevěděli. Jsme tam trošku bloudili a hledali a nebylo to tak úplně jednoduché najít. No, tady už vidíte, jak to vypadalo vevnitř. Konkrétně v roce 2017, tohle z roku 2017, byl ohlášen narušitel, nevím, jakým způsobem se to dostalo k panu Anatoliu Unickému, tak vidíte, že tam měl i ochranku poprvé a naposled v životě. No, nicméně další ekofesty už proběhly normálně. Je to, myslím si, v našem zájmu, v zájmu nás všech, aby pan Anatolij byl zdravý, aby byl neohrožený, aby prostě se mu nestalo nic zlého, takže možná, že to byla přehnaná pečlivost od někoho z vedení, ale nikdo nevíme. Možná, že to bylo naopak, nebylo to nic přehnaného a že mu opravdu něco hrozilo. Takže tady vidíme další ecofest. Tady už to bylo, ano, to bylo rok 2018. Vidíte ty setkání. Jo, tady vlastně vidíte, já jsem slíbil,
nebo nevěděl jsem, že tady, jestli tady mám ten, tady jsem přivez humus nebo ornici z České republiky, která se dostala do databanky a s ním způsobem se vyhodnocuje se mikroorganismy, vyhodnocuje se samozřejmě složení. Vy asi víte, nebo možná nevíte, protože no takhle já se tak jako občas řeknu, že vy víte, protože o některých věcech mluvím už vícekrát. A třeba tohleto, co jsem chtěl říct, o tom jsem taky mluvil už víckrát, tak se omlouvám těm, kteří už to slyšeli. Prostě v té půdě jenom za posledních 10 let, kdy to pan Unický se svým týmem sleduje, tak v té půdě za 10 let ubyl desetinásobně se zmenšil počet mikroorganismů v této půdě. Jenom za 10 let, když si to vynásobíme třeba 10, kdyby jsme měli uvažovat, kolik toho zmizelo, kolik toho bylo za 100 let, no tak to už nebudu ani počítat, to je jednoduché samozřejmě, ale jsou to spekulace, ale já tady chci říct, já tady chci trošku reagovat na to, i na slova pana Anatolie Unického, když on řekne, půda, naše půda prostě nemá imunitu. Nemá imunitu. A když naše půda nemá imunitu, to znamená, že tam nejsou potřebné látky, nejsou tam ani minerály, to už z jiných zdrojů musím říct, že už v roce 1934 americký senát vydal zprávu o tom, znovu opakuju, 1934, vydal zprávu o tom, že v ornici je kritický nedostatek minerálu. No, tak co si myslíte, že se od té doby se to zlepšilo nebo ne? My prostě tu půdu jenom zásobujeme prostě chemii, byl by možná výraz, ale prostě cpeme tam chemii, je to prostě dneska už jenom jakoby chemická sloučení na ta ornice, to, co se orá. Konkrétně ve Spojených státech musím říct, že jsem viděl, že už ta půda je tak zničená, že se vyhrnuje, že se ta ornice, mimochodem ta ornice, teď musím říct ještě jednu zajímavost, 100 let se tvoří 1 cm. Ornice. Ale že ta ornice, která je takhle jakoby chemicky znehodnocena, tak se odhrnuje, kolem těch polí jsou obrovské, obrovské hromady, tyhle té nepoužitelné ornice, a začíná se pěstovat pod tím. A co myslíte, že když ta půda není přirozeně, jakoby, není tam ten přirozený humus, tak se to samozřejmě dohoní zase chemie. Jo? To, co se odhrne, to, co tam zůstane pod to odhrnutou ornicí, tak se schemizuje a tak dále. Teďka nechci zacházet do dalších detailů. Nicméně pan Unický má patentovaný úrodný humus za pomoci aktivního uhlí. Já tady nechci teďka zacházet úplně do detailu, taky jsem o tom hodně mluvil na webinářích i na veřejných prezentacích, tak se k tomu nechci úplně vracet a opakovat, ale v podstatě je schopen a ochoten nahradit tu ornici, která je dneska znehodnocena v mnoha částech naší planety, nahradit svým úrodným humusem, ke kterému využívá, jak jsem říkal, aktivní uhlí. To znamená konkrétně, když byl konkrétní, třeba odpady z uhelných elektráren. Jo, to jsou prostě ten popel z aktivního uhlí, který v podstatě představuje, jak on říká, jsou tam všechny prvky Mendelejevy stupnice. Jo. To jsou ty, víte, jak vzniká uhlí. Nechci nikoho poučovat, vzpomínám spolu s vámi na školní léta, nás to učili prostě tak, jak padají stromy, tak, jak se vytváří ten humus, jak padají větve, pak stromy. A z těch stromů, když potom jsou pod zemí nějakou dobu, tak vzniká uhlí. A to je vlastně ten jakoby
ten prvek, který dokáže z té ornice udělat úrodný humus. Ale vzal jsem to velmi laicky, velmi rychle. Je to samozřejmě daleko složitější. Tak, tady mám další obrázky. Vidíte tady muzeum, na stropě vidíte naše jména, nebo některé naše jména, jména investorů, kteří zainvestovali, aha, teď jsem si naběh, vím, že to bylo do dubna 2018, to znamená ti první investoři, kteří podstoupili nejvyšší riziko, největší riziko, tak jsou zanešeni tady na stropě, takže tam každý může najít své místo, své jméno, ale i přes internet, nemusíte tam jezdit, to vám pak, když zavoláte nebo napíšete, tak vám vysvětlím, kde se to najde, jak se to najde. No, takže tady jsme viděli třeba i letající dron, viděli jsme i Unimobil, to je mimochodem světová jakoby rarita, není takové vozidlo na světě, jsou různé pokusy, ale řekněme, naše vozidlo je z těch pokusů, rádových pokusů, prostě nejúčinnější pro člověka, který je upoután na invalidní vozík. On si tam sám zajede, pokud takhle ještě to vozidlo je vybaveno i elektrickým vozíkem, takže on si má v ruce dálkové ovládání, najede si zezadu na tu plošinu, ta se zvedne, on si najede dál a zakurtuje se před volán a prostě může třeba pracovat, může třeba rozvážet pizzu, může se zapojit prostě do čehokoliv, buď do nějaké turistické aktivity, nebo do pracovní aktivity, nebo se prostě zapojit mezi lidi. Takže tady vidíte už, že jezdil vysokorychlostní unibus, takže to jsou takové jenom postřehy. Tady hale, byla obrovská hala, která se jmenovala Falcon, tam jsme měli oslavu pětiletého výročí Skyward Community, nebyla to konference, jako vždycky předtím, byla to oslava, byl tam úžasný, nádherný program, takže jak říkám, není to jenom o investičních aktivitách, je to také o zábavě, o tom, že pan Vinský je ochoten i odměnit investory. Mimochodem, když mluvím o tom, jak pan Vinický se k nám chová, nebo jak se nás váží, tak nikdy na žádném ekofestivalu nezapomene poděkovat investorům. A víceméně vždycky to je miláček publika. No, takže my jsme i navštívili Minsk. Samozřejmě jsme se procházeli po Minsku, takže tady vidíte naše volné chvíle. Úžasné. Minsk je úžasné město. Já doporučuji všem doporučuji, přijeďte, pojďte s náma na letošní Ecofest, protože letošní Ecofest, já jsem teďka oprezentoval ty tři předchozí, ale letošní Ecofest bude v podstatě velmi zásadní, protože jak víte, a budu o tom mluvit ještě znova na konci, jak víte, jsme v cílové rovince, jak víte, v půlce roku, vlastně už za pár dní, pokud se to neposune, ono to ještě není tak úplně jasné, nechci předjímat, budeme vstupovat do otevřené nabídky, co se týče financí, přes STO, přes Security Token Offering, a probíhá proces vstupu na dopravní trh, což je velmi zásadní, takže to všechno uslyšíme, uvidíme na Ecofestu, já se na něj moc těším. Bude to, jak říkám, speciální Ecofest a já bych byl moc rád, a tohle to ještě několikrát zopakuju a proto to tady prezentuju, proto se vám snažím to přiblížit a přiblížit naši dobrou náladu, kterou jsme tam měli, kterou tam vždycky prožíváme. Prostě
proto, abych vás povzbudil k tomu, abyste byli s náma v září letošního roku. Z největší pravděpodobností, tak jak jste viděli ten dotazník, který chodil, který jsem posílal, rozposílal, tak tam ještě byla varianta, že budeme, že Ecofest může proběhnout v Šarže, v Emirátu v Šarže, na našem zkušebním poligonu. Nicméně, samozřejmě by to bylo zajímavé, ale je tam málo techniky, to je jedna věc. Jsou tam v podstatě tři tratě, nebo málo technologie, jak říká pan Junický, je tam, ale je tam prostě nepřívětivé podnebí. Takže my, když jsme strávili celý den v Ekotechnoparku v Marina Gorce a další dny v Minsku a tak, jak to tady ukazuju, další dny konferenci, tak to bylo velmi příjemné. To podnebí je tam prostě přívětivé, ale v těch Emirátech je to trošku jinak. Jo, tam prostě, já jsem obdivoval pana Mického, když jsme byli na našem inovačním centru, když on tam k nám měl proslov minimálně hodinu, tam s námi strávil, prostě hovořili jsme spolu, měl tam pro nás proslov a on tam byl v saku. Takže my jsme tam všichni prostě byli v tyčkách, neškoda, ty fotky jsem nedal, tak to mě teďka mrzí. My všichni jsme tam byli v tyčkách, všichni jsme byli propocení, všichni jsme to prostě těžce nesli, ty teploty, ale jak říkám, pan Vický to zvládal a bylo to úžasné. Takže je to o moc příjemnější, nesrovnatelně příjemnější, je a bude Ecofest v Marina Gorce. Nicméně pro zájemce, kteří budou chtít navštívit naše inovační centrum v Šarže, mám na konci ještě další úžasnou zprávu. Teďka nechci předjímat. Takže další fotky z naší návštěvy města. Vidíte tady Míru Hladiše, jedno z největších investorů a jedno z největších manažerů našich sítí. No a vidíte tady i památky, vidíte tady, že tam prostě můžete vidět Ledina. Říká se, že to je jeden z posledních Leninů na planetě, který prostě tam stojí. Většinou ty sochy byly odstraněny. No ale hned vedle je kostel, takže tam se prostě, jo, tady nahoře ten cihlový kostel, je to pravoslavný kostel, funkční, není to památka historická, je to prostě funkční kostel, kam chodí věřící. No a pak je tam staré město, Minsk byl z velké části rozbořen fašisty, ale něco se zachovalo, takže je tam taková stará část města, velmi příjemná, tam se všude hraje, tam jsou krásné večerní procházky, protože já nevím, ty místa bych nespočítal, kde se všude hraje, zpívá a mladí se tam baví a krásně se tam prostě můžete kdekoliv posadit a dát si tam něco k pití a poslechnout si hudbu. Takže velmi, velmi příjemně strávených, já nevím, 3-4 dny, podle toho, jak dlouho tam budete chtít zůstat. Tady vidíte ještě další postřehy z města. Je to opravdu velmi, já jsem nikde neviděl, nikde na světě jsem neviděl tak čisté město, tak čisté ulice. Nikde na světě, no tak to už třeba v úzovkách, nebo na málo místech světa jsem viděl tak spokojené lidi, ale doslova spokojené lidi, jako nestresované, takový klid tam na vás dechá. Když jsme zvyklí třeba chodit po Praze, tak tam cítíme takový napětí, ale v Minsku ne, naopak. Tam prostě není to jenom můj postřeh, v tomhle jsme se shodli minimálně
pět lidí nezávisle jsme se shodli a na všech ročnících jsme o tom mluvili, nebo jsme to zaznamenávali. No a tady je konference, to byly ty minulé ročníky, 2017, pardon, kdy jsme se účastnili konferencí, jo, ta oslava byla 2019, ta pětiletá oslava. Takže tady vidíte pan Unický, když jsme tam poslouchali různé proslovy pana Kudrašova, prostě od ředitelů Skyrod Community, tak to bylo samozřejmě úžasné, ale když pak dorazil pan Anatolij Unický, protože on vždycky na efekt na Ecofestu je prostě obležen, on má několik prostě velké množství schůzek a jednání, samozřejmě, že je terčem pro všechny novináře a tak dále. Jsou tam i zájemci, jsou tam i vládní delegace, se soustředí na Ecofest, takže opravdu měl nabitý program, ale přesto přišel a já jsem nezažil, prostě ta atmosféra byla úžasná, všichni jsme stali, byl to úžasný potlesk, když přicházel pan Anatolij Unický. Takže všem doporučuji ještě jednou, tohle je poslední fotka, poslední fotodokumentace z našich cest na Ecofesty. Všem doporučuji, naplánujte si tu cestu. Dneska je červen, máme to za dva měsíce a něco, takže zkuste si to naplánovat, opravdu to stojí za to, já bych to nikdy nevyměnil za žádnou jinou dovolenou nebo prostě za nic jiného bych nevyměnil, a to nejenom prostě z profesního hlediska, ale prostě tu atmosféru, tu náladu musíte cítit, musíte ji vidět. Prostě ty lidi, všichni, kteří tam jsou, se kterými se tam sejdete, všichni, to jsou úžasní lidé a prostě nemám, co bych k tomu dodal, tak jako vy jste úžasní investoři, tak se tam prostě sejdete na mezinárodní úrovni, prostě třeba s Australanama a podobně. Taky jsme tam, když mluvím o Australanech, nebo konkrétně o Australanech, tak jsme tam zažili krásnou scénku, takový tanec, který předvedli panu Anatolij Unickému a předali mu dar. Těch darů on dostal mnoho z různých zemí, od různých delegací, takže znova opakuji, zvu vás všechny na Ecofest 2021. Bude to přelomový Ecofest. Pojďme dál. Já jsem někdy, takže teď už jenom telegraficky. Přechod do 14. etapy lomeno 2 je prodloužen do 25. června, to znamená o několik dní. Víte, že to mělo končit dneska vlastně v 11, protože moskevského času o půlnoci, ale my to máme o hodinu kratší, takže u nás našeho času 11 hodin. To mělo končit, nicméně posouvá se to, jak jsem říkal, do 25. Tady už vidíme diskonty, jak budou vypadat, etapě 14/2. Já jsem to, počkejte, já to zkusím trošku ještě zvětšit. Takže vidíte tady u balíčku Start, že tam byl diskont 23/24, teďka bude 21/22. Ty diskonty zatím klesají pomalu, protože víte, že bude ještě podetapa 14/3 a pak teprve se bude přicházet do 15. etapy. A bude to v rámci několika týdnů, takže prosím, opravdu se nemylte tím, že 14. etapa trvala dlouho v důsledku koronavirové epidemie, víte, že ta koronavirová epidemie víceméně ještě trvá, takže z těch důvodů prostě nebudu to dál komentovat, ale protože jsme ve finále, protože
tak jak jsem to popisoval v předešlých webinářích, vstupujeme na první trh, jsou podepsané první dva komerční projekty, vlastně už první tři, protože jeden je podepsaný už z předloňska. A budou se, začne výstavba letos, přijdou první zálohy, přijde první samofinancování a víceméně to, na co čeká celý svět, škoda, že tady mám ten snímek, který hodně používám, kolik toho je rozjednaného v Latinské Americe, v Indonésii, v Indii a podobně. Prostě celý svět čeká na to, až se rozjede první komerční projekt, nebo až se začne stavit první komerční projekt a následují prostě měsíce a další roky následují v tom, že těch objednávek, ty objednávky budou přibývat po tisících doslova a do písmene. Takže proto ten diskont klesá takhle, řekněme, pomalu z jedné podetapy do druhé. Nicméně za několik týdnů, jak jsem říkal, bude za několik málo týdnů budeme vstupovat do 14,3 podetapy a následně do 15. etapy. No, tak jste si zatím prohlídli další diskonty. Já jsem ještě vytáhl Innotrans. Tady vidíte diskont 1:33. Při první tisícovce, kterou investujete, se snižuje na 1:30. 1:38 diskont při druhé tisícovce se snižuje na 1:34 a tak dále. Ze 47 jde na 44. Tohle je na jednu stranu dobrá zpráva pro všechny nás, investory, protože já musím znova opakovat, že já investuji s manželkou, ale nejsem zdaleka sám, investujeme každý měsíc, není měsíc, kdyby jsme neinvestovali, to znamená v každé vlně, a i když jsem investoval, ty naše první investice byly, se hodně blížily k diskontu 1:400, tak nebo hodně přes 1:350, přes nic to nepamatuju, protože ty balíčky jsou různé, které jsme využívali, tak přesto investujeme dál, přesto investujeme i v těch diskontech, protože víte co, když už to je za 5 minut 12, když to bylo ještě, já nevím, třeba za 4 roky a bylo to, bylo s tím spojené velké riziko, tak ten diskont byl opodstatněný, tak prostě si investoval, řekněme, s velkou vírou. Ale dneska už máme jistotu a díky té jistotě ten diskont 1:30 je pořád úžasný. Teď už mluvíme o diskontu v etapě 14/2. Takže, nebo i ten diskont 1:44, když investujete $3,000. No, takže poslední velmi zásadní informace. Společnost Unitsky String Technology potvrdila svoji účast na světové výstavě Expo pořádané v Dubaji od 1. října 2021 do 31. března 2022. To je velmi zásadní, já jsem slíbil, že o tom budu mluvit, takže kdo bude chtít navštívit Emiráty a naše zkušební centrum, naše inovativní centrum, tak samozřejmě tak to může spojit s návštěvou naší expozice v Emirátech, která je vzdálená, teď nejsem úplně nebudu úplně přesný, myslím, že to je něco kolem 6 kilometrů. Víte, že na posledním expu byla slíbená kivadlová doprava, já si myslím, že tady to letos to taky dopadne. Ne taky, ale no, to nedopadlo, ale letos to dopadne, takže bude tam s největší pravděpodobností zajištěná doprava a budeme moct z naší expozice, z návštěvy naší expozice, tak jako všichni investoři, zájemci z celého světa, se budeme moct přesunout do našeho inovačního centra v Šarže a tam už bude možnost se svést v Unicaru a uvidět Unicont, uvidět další celkem tři tratě. Takže to je výzva pro ty z vás, kteří chtějí navštívit
navštívit Spojené arabské emiráty ještě letos. No, tady vidíte, že celý ten, že ten, ta 400 metrová trať, po které jezdí zavěšený unikár, je řízena umělou inteligencí a že je osazena kompletně vším, co je k tomu potřeba. To znamená, víte, že jezdíme bez jízdních řádů, že jezdíme na objednávku, takže tohle všechno, teďka už nemám čas vysvětlovat, vysvětloval jsem to prostě pravidelně ve všech, na všech svých prezentacích, všech webinářích, takže tady by to bylo opravdu nadbytečné a už nám to zapípalo. Už bych měl končit. Takže vy jste si zatím přečetli. V tuto chvíli jsou připravené k certifikaci tři přepravní řešení určená pro tropy, komplex nadzemní dopravy pro 500 lidí, teda pro, pardon, pro 50 tisíc lidí za hodinu přes každý nadjezd. No, tak tady mám možná chybu, to se omlouvám, to je v důsledku toho překladu, je to 5000 lidí za hodinu pro každý nadjezd. A systém nadzemní dopravy nákladu s elektrickými lusky Unicont. Uvidíte, tady se všimněte té ceny, 1 cent za tuno kilometr při rychlosti 120 km za hodinu. No a vysokorychlostní nadzemní systém dopravy pracující při rychlostech až 500 km. To všechno se připravuje ve Spojených arabských emirátech. Tenhle ten vysokorychlostní systém, tady musím říct samozřejmě, že ta výstavba v Abu Dhabi bude trvat zhruba 2 roky, takže to samozřejmě neuvidíte ještě teďka na expo, pokud navštívíte expo a potažmo naši expozici. Tak já se ještě podívám, co tady mám dál. No, to už je jenom o tom, co říkala Nadežda. To silně vytištěné je o tom, že jsme v Dubaji podepsali memorandum porozumění s Dubajským úřadem pro dopravu RTA. Tady zase mám chybu v překladu. Jak jste si všimli určitě, tak se omlouvám. A nyní aktivně rozvíjíme region MENA, kde je vysoká poptávka po naší inovativní technologii a tak dále, a tak dále. Takže kde můžeme poukázat na naše úspěchy, které nepochybně upevňují náš celosvětový úspěch. Takže to je všechno. Ještě chci připomenout náš kuponový systém, který můžete využít. No a možná poslední dva grafy, tím bych chtěl zakončit. Takže to, o čem jsme mluvili, co jsem naznačoval celou dobu, proč je náš EcoFest, proč bude náš EcoFest, proč se na náš EcoFest chystá nejvíc investorů, proč bude nejslavnější, tak to je v podstatě tady vidíte odůvodnění vývoje hodnoty tokenu, je to z white paperu, je to tak, jak to je naplánováno, takže v okamžiku, kdy se dostaneme do davového prodeje, to je zase trošku chybný překlad, nebo doslovný překlad, takže je to prostě prodej, který bude otevřen pro celý svět, tak tady už to začíná na jednom dolaru a vidíte, jak to stoupá výš. Stejně tak budou stoupat naše podíly. V této souvislosti chci zopakovat pana Vinického, už jsem o tom mluvil na minulém webináři, kdy poprvé z jeho úst jsem slyšel termín zhodnocení našich investic nebo zhodnocení naší celé firmy, kdy on řekl, že do 5 let, znovu pokud do 5 let, ne za 5 let, ale do 5 let, bude tržní hodnota naší společnosti přes 500 miliard dolarů. To znamená víc než 1 dolar za náš podíl.
a znovu pokud do 5 let. Takže ono se to všechno začne vyvíjet od půlky letošního roku, tak, jak se to stihne, tak, jak se to prostě dostane na trh, tak, jak se dostaneme na trh my, na dopravní trh, tak, jak se začne stavět, tak, jak začnou ty první zálohy, tak, jak se to dostane na to přes STO, na veřejnost, naše tokeny, naše SVG tokeny, tak se to bude zhodnocovat. A tady to je poslední na rozloučenou graf, ten jsem minule se na mene z těch dát, tak jsem slíbil, že ho dám příště. Tady vidíte, jak se vyvíjí stávající konvenční technologie. To je ta modrá křivka. Víceméně jsme dneska v bodu, kdy už to nejde. Nechci to nějak široce zdůvodňovat, sami to cítíte, chápete. Prostě nemůžeme si dál ničit životní prostředí. Už nejde asfaltovat víc, už. Prostě jenom si vzpomeňte na tu D11, 20 let trvalo, než vykoupili pozemky. Prostě pozemky nejsou, není to vůbec jednoduché a další dálnice, silnice prostě se už není možné stavět, už není možné prostě ubírat tady zeleň, která nám vyrábí kyslík a není možné ten kyslík naopak spalovat ve spalovacích motorech nebo v elektrárnách, pokud budeme mluvit o elektromobilitě. Takže z těch důvodů, ale protože my tady máme řešení, protože, jak vidíte, tu zelenou čáru, to zelené pokračování, tak to už je naše technologie a naše technologie Skyway. A tady vidíte, jak to bude dál pokračovat. Takže tak, jak potom bude ubývat ta konvenční technologie, protože to už fakt nemám čas. Vy to všechno víte, všechny ty výhody znáte. Jsme ekologický, jsme levní provozně, jsme levní investičně, nesrovnatelně. Takže ten biznis velmi brzy zavnímá, že to je jeho příležitost. Například automobilky třeba a tak dále, ty nadnárodní korporace prostě velmi brzy, velmi rychle zavnímají a takhle se bude vyvíjet naše budoucnost. Takže já se omlouvám, že jsem to nestihl, a tady ještě nějaké informace mám, tak to nechám na příště, možná ještě jenom jednu. Tady vidíte, moc bych chtěl poděkovat všem. Chtěl bych napřed dát minulý měsíc. Vidíte, že Česko je na třetím místě v investičních aktivitách z 2,4%. Nicméně to byl předminulý měsíc. Minulý měsíc, to znamená květen, tady naše investiční aktivity stouply dvojnásobně. Vidíte, že jsme stále třetí se 4,3%. Takže všem investorům děkuji. Všem děkuji za to, že cítíte a že vidíte, že vnímáte, že opravdu jsme v cílové rovince a že ty investiční aktivity stoupají. A příště vám promítnu, jak to stouplo třeba oproti Loňsku. Ty celosvětové investiční aktivity, to jsou úžasné čísla. Takže prostě ten, jak to mám říct, takový ten cit investorů, ten cit investorů je tady znát, prostě jak my, jsem pořád mám na jazyku tento davový investování, je to lidové investování, tak ten cit toho, těch investorů prostě je tady cítit a je tady znát a už jenom to samotné dokazuje, že prostě jsme v cílové rovince a že máme před sebou prostě úžasnou budoucnost v rámci prostě už to jsou měsíce nebo několik málo jednotlivých roků, jo, kdy prostě budeme zaznamenávat úžasnou radost. Tak. A tím bych se chtěl loučit. Já se ještě podívám do chatu, já se pak omlouvám, že jsem takhle natáhl. Jestli nemám nějaké otázky, chtěl bych koupit SVG tokeny, kde je nějaký návod. Dobře.
Tak ještě k tomu chci říct něco. Víte co, SVG tokeny můžete nakoupit přes stránky SVG.io. Nicméně nebudu to vůbec nikomu rozmlouvat, nakupte si, je to úžasná příležitost ke spekulaci. To znamená, dneska nakoupím za půl roku, tam mám třeba nevím, 5násobek, 10násobek, to je v pořádku. Nicméně pro neskušené investory doporučuji, anebo vůbec pro všechny investory samozřejmě doporučuji dál nakupovat podíly, protože ty podíly budou samozřejmě kopírovat cenu tokenu velmi přirozeně a navíc podíly mají nárok na dividendu. SVG tokeny, tam není nárok na dividendu. SVG token je v podstatě vstupní brána ke Skyway. Jo, teď jsem chtěl říct k adresním projektům, ale je to vstupní brána ke všemu. Přes SVG tokeny se budou v krátké budoucnosti nakupovat i podíly. Přes SVG tokeny se budou nakupovat SVX tokeny. To znamená adresní, to znamená digitální kopie akcí adresních projektů. No a tak dále, a tak dále. A to jsem už prezentoval na několika minulých webinářích. Takže koupit, Mirku, jdoute, koupit SVG tokeny můžeš přes stránky svg.io. Takže další otázka není, moc děkuji za účast, loučím se, přeji krásný večer, krásný zbytek večera, krásné další dny a těším se na Ecofest. Ještě musím říct jednu věc, a to mě moc mrzí, že jsem o tom nemluvil víc. Čeká nás naše konference. Máme předběžný termín 30. července v Brně. Destinaci nebo hotel ještě oznámíme. Jsou ve hře tři. Máme ve hře tři hotely. A tam se na vás taky moc těším, na všechny vás, kteří chcete ty nejnovější novinky. Účast přislíbil František Solár, to znamená jeden z ředitelů Skyward Community, kde dostaneme úplně ty nejčerstvější, nejžavější informace. A těch slibuji, bude čím dál víc, tak jak se blíží STO, tak jak se blíží další adresní projekty a tak dále, a tak dále. Takže znova, ještě jednou, naposledy, krásný večer a mějte se moc hezky, děkuji za účast.